Čau párci, já vás vítám u nového videa. Dneska to bude takový trošku zajímavější video v tom smyslu, že nebudeme skládat opravdický auta, ale budeme skládat auto z kostiček, z Lega. Jak můžete vidět tady, Lego mi poslal jeden set, oslovili mě, jestli bych si ho nechtěl vyzkoušet a sestavit, jo. V mém případě na to nešlo říct ne, protože já mám Lego hodně rád a jak jde o auta a Lego, tak jako neříkám ne nikdy. Já už jsem teda točil video jednou z toho, jak jsem skládal tadyhle z toho campervena, to je úplně jako super věc. Jako fajn dva strávený večery, jako potom jsem tady dostal ještě brouka. Je to dobře vymyšlený prostě a mám to hrozně rád. Jestli hledáte zábavu na dlouhý večery, tak Lego way to go. Já jsem tady od nich dostal teda ještě tričko, za což moc děkuju. Takže jdem to rozbalit. Mašle, pryč. Mě vždycky na tom Legu baví teda, jak to je propracovaný a dohnaný úplně do detailů. Tady jsou třeba různý skleničky, dá se to otvírat, jo, a tak. A třeba tadyhle ten konkrétně Porsche by měl mít normálně funkční diferenciál, motor, ne v tom smyslu, že to bude nastartovat, ale že to bude prostě chodit tak, jak by mělo ten boxer. A takhle to bude velký. Ježiš, jak o Vánocích. Tak tohle bude jako opravdu velký, bude to rozhodně větší než tadyhle ty dva modely. A navíc je to Porsche, takže to já mám velice rád a pustíme se teda do skládání.
Rybárci máme dostaveno o pár dní později. Bylo to tuším 1580 dílků. A můžu vám říct, že mě překvapilo, když jsem doskládával vlastně tu základnu toho modelu celého, ten podvozek, tak mě překvapilo, jak to bude obrovský. Což mě nepřestalo překvapovat ani teď, a je to opravdu velký. Nečekal jsem to, že to bude, já nevím, já si myslím, že to má nějakých 50 čísel zhruba. Je to fakt velký. A jsou tady jako fajn detaily, co mě baví na tom autě. Když tady otevřu, a to je asi nejhlavnější, jako co tady je, tak že tady je správně i umístěný motor, že je to před zadní nápravou, což tadyhle to Porsche má, že jo. A je tady šestiválcový boxer s diferákem a můžete přesně tady vidět, jak funguje ten diferák. Vlastně když tím budu točit takhle, takže jde to krásně vidět. Takže mi to třeba přijde fajn jako pomůcka ukázat třeba dětem, jako jak co funguje, jako hodně z dálky, ale aby měli nějakou představu. Funguje tady i řízení, což je taky fajn. Ale nejvíc mě dostal ten diferák a vlastně ten motor, jak tady jde vidět na ty válce, jak tam krásně jezdí. Pak jsou tady hodně hezky udělaný vlastně světla. Takhle to vypadá zepředu, je to opravdu obrovský. Takže to se mi hodně líbí a ze zádu je to taky jako nádhera. S těma difuzorama, s tím křídlem, je to opravdu jako dohnaný do nesmyslu. Jediný, co tady nechápu, tak bylo tohle, proč ten stěrač se vlastně otvírá takhle nahoru, místo do strany třeba. To je takový detail, ale jako jinak je to opravdu jako hezký model. Hrozně mě to bavilo, jak jste mohli vidět, jak jsme to s přítelkyní párkrát skládali spolu a myslím si, že je to fajn jako takhle na dlouhý večery. Já jsem si u toho oddychnul od skládání normálního klasického auta. Třeba se k tomu někdy dokopu, abych si poskládal v garáži třeba někdy takovýhle Porsche opravdický. Ještě teď, když tady na to koukám, tak to byla jedna věc, která mě taky teda zarazila, a to byla spíš moje chyba, že jsem byl neznalej v tomhle tom. Tady je velká díra v celku a já říkám furt celou dobu, když jsem to stavil, jestli tady jsem něco nezapomněl. A pak jsem koukal na skuteční fotky tohohle z toho auta, podle kterého je to dělání, a ono vlastně tady nic být nemá. Takže opravdu je to jako podle předlohy toho auta udělaný. Tohleto Lego Technics je trošku něco jináčího než klasický Lego. Je to spíš opravdu jako technický. Hodně mě to baví a je to prostě paráda na poličku tohle. Ještě do budoucna budu uvažovat o tom oranžovým, tý GT3, nebo Chironu, ale spíš radši GT3 oranžovou. Protože jako tohleto je prostě paráda. Porsche mám hrozně moc rád, Lego taky, a tohleto mi hraje úplně krásně dohromady. Takže tohleto by bylo všechno z tohoto videa. Já doufám, že se vám to líbilo. Myslím si, že to k tomuhle patří, k tomu kanálu, protože přece jenom to jsou auta. A jak už jsem zmiňoval v předchozím nějakém videu, kde jsem odkazoval vlastně na moji sbírku, jako co takhle i sbírám jako mimo opravdický auta, tak tohle to rozhodně mojí sbírce nesmělo chybět, to je velká jako paráda, je to obrovský a vypadá to fakt hezky. Takže já se na vás těším u dalšího videa, mějte se hezky, ahoj.